Dobrý den, vítají vás zprávičky z Masaryčky. Rádi bychom vás informovali o aktuálním dění v naší škole. Vzhledem k nařízení vlády České republiky a mimořádných opatření pro základní školy, která platí i nadále, je povolen vstup do školy pouze kmenovým žákům a zaměstnancům školy. Z tohoto důvodu se nemohou konat přijímací zkoušky do jazykové třídy ve stanoveném termínu 3.6.2020. Náhradní termín je stanoven na 29.6.2020 ve stejný čas a ve stejných skupinách na základní škole TGM v Náchodě. Důvodem stanovení tohoto náhradního termínu je rozhodnutí o udělení ředitelského volna na všech náchodských základních školách ve dnech 29. a 30.6.2020. Pozvánky s rozpisy skupin vám byly již zaslány a jsou platné. Na základě počtu přijatých přihlášek vás informujeme o stanovení kritérií k přijetí do jazykové třídy. Za prvé, studijní průměr žáka z 5 hlavních předmětů, tedy z českého a anglického jazyka, matematiky, přírodovědy a vlastivědy, do 1,5 desetin včetně, který má váhu 60%. Přijímací test konaný dne 29.6.2020, který má váhu 40%. Všechny výsledky budou oznámeny dne 29.6.2020, nejdříve však v 11 hodin 30 minut pod přiděleným registračním číslem. A ještě jedno důležité upozornění. Všichni žáci, kteří podali přihlášku nebo žádost o přestup do budoucích 6. ročníků, mají zaručené místo v naší škole. Setkání rodičů žáků budoucích 6. tříd je naplánováno na 18.6.2020 v 16 hodin 30 minut v aule školy. Pokud se opět změní situace, budou vám aktuální informace předávány, a to i formou zveřejnění na webových stránkách školy. Budeme se těšit na další díl. Na viděnou přejí zprávičky z Masaryčky.